Hledáte investiční byt v jedné z nejžádanějších lokalit Brna? Na ulici Zahradnická pro vás jeden mám. Byt má 3 neprůchozí pokoje a jako bonus vlastní vnitroblok o velikosti 10 000 m2. Každý pokoj má díky vysokým stropům vlastní patro na spaní. Univerzity na dosah, centrum Brna za rohem a dispozice, kterou nájemníci hledají. Chcete prohlídku?